Haleluja, sláva Pánu. Řekni haleluja. Mám dobrého Boha. Haleluja. Amen. Haleluja, trochu nadšení z tak šťavnatého, skvělého Boha, kterého máš právě ty. Amen. Haleluja. Buď oslavuješ svoje okolnosti, nebo oslavuješ Boha. Je to na tobě. Amen. Čemu dáš dneska pozornost? A když jsme se tady modlili před shromážděním, haleluja, jako chválící tým a Jurij se k nám připojil a já jsem úplně vnímal, jak Bůh bere vážně to, že ty oddělíš svůj čas pro něj. Amen. Bůh si toho absolutně váží, haleluja. A zároveň pro Boha je to naprosto zásadní, haleluja. Poslouchej dobře, nedej si ďáblem sebrat ten čas, zaměř se jenom na něj. Odlož svoje okolnosti, odlož svoje problémy, amen. Odlož myšlenky ohledně svojí rodiny a peněz a v obědu a co budeš vařit a podobné věci, amen. Odlož věci, které se dějou ve světě. Odděl ten čas jenom pro Boha. Amen. Bůh si toho váží. Haleluja, sláva Bohu. To je totiž chvíle, kdy ty ho dáváš na to správné místo, na první místo. Amen. Haleluja. Matouš 6:33, to tam ještě není, to už kážu jiné kázání. Tak, Matouš 6:33. Hledejte na prvním místě. Hledně na prvním. Na prvním místě. Amen. Boží království a jeho spravedlnost a co? A nic se nestane. Ne. Přijdou problémy. Ne. A toto všechno ostatní vám bude co? Amen. Ne, že si to zasloužíš, ale bude ti to přidáno. To znamená, co získáš tím, že hledáš Boží království? Boží království. Amen. Hledej na prvním místě Boží království a jeho spravedlnost. Amen. Bible říká, kdo hledá, ten nalézá. Amen. Kdo tluče, tomu bude. Amen. Haleluja. Když hledáš Boží království a hledáš Boží spravedlnost, najdeš je. Najdeš je. Amen. Haleluja, sláva Bohu. Bůh mluví k tomu, Bůh mluví ve svém slově a říká, že Bůh se dává poznat i k těm, kteří ho nehledali. O co více se dá poznat těm, kteří ho hledají. Haleluja. Amen. Když ty hledáš Boha, rozhodně ho najdeš. Amen. Uprostřed tlaků, uprostřed problémů, kterými možná tako procházíš, když hledáš Boha, určitě ho najdeš. Amen. Bůh se dává poznat i těm, kteří ho nehledají. Tak dobrý je tvůj Bůh. Amen. Možná máš v rodině někoho, kdo o Boha nemá vůbec žádný zájem. Haleluja. Vůbec ho Bůh nezajímá. Poslouchej dobře. Bůh má tebe, aby ty si se modlil a pak se Bůh dá poznat i těm, kteří ho nehledají. Haleluja. Lidi, já čím víc přemýšlím nad tím, jak Bůh je geniální a jak je dobrý, jak věci má pod kontrolou, tak jsem v čím dál tím větší pohodě. Amen. Mám méně a méně starostí. Protože Bible říká, co je nemožné u lidí, je možné u Boha. Amen. Možná ty nevidíš, že to je možné. Možná ty nevidíš cestu, ale Ježíš je cesta. Amen. Možná ty si to nedokážeš představit, jak by se tohle mohlo změnit. A Bůh říká, buď v pohodě, buď v klidu. Hani, klídek, pohoda. U tebe je to nemožné, ale u Boha to možné je. Amen. Haleluja. Jde o to, aby si hledal Boha a najdeš ho. Amen. Bůh není daleko. Amen. On je ve tvém srdci, je ve tvém nitru. Bůh je v tobě, přibývá v tobě skrze Ducha Svatého. Amen. To je fakt, to je pravda. A pak je druhá věc, že to chceme zažívat. Amen. Jsou dvě věci. Jedno je pravda, to je fakt, to je to, co Boží slovo říká. A pak je druhá věc, abychom to žili. Amen. A je hodně křesťanů, kteří berou tuto knihu vážně. Amen. Berou to jako pravdu, berou to jako fakt, ale není tolik, kteří to i žijí. Amen. A nevím, jak jsi na tom ty, ale v mém životě bylo období a občas se objeví takové pokusy, chvilky, jakože to mám pocit, že to nežiju. Znáš to? Amen.
myšlenka. Amen. Kde je ten tvůj Bůh? Teďko, tady, uprostřed tvého problému. Amen. Nebo takový už hodně, já říkám, že už se to vypařuje z mé mysli, ale taková ta ozvěna. Jako, Bůh tě opustil. Okay, je to hodně v dálce, protože co? Obnovu si mysl Božím slovem. Amen. Nebo Bůh tě trestá. Haleluja. Poslouchej dobře. Dneska má Bůh něco speciálního. Amen. Jsme v sérii, která se jmenuje Dům na skále. A to je, jak obstát v období tlaku, problémů. Amen. Poslouchej dobře. Já věřím tomu, že toto kázání, toto poselství je důležité, protože čím blíže jsme času, kdy Ježíš přijde, a to bude brzo, pro svoji církev, takže buď v pohodě. Tebe vezme, vás oba najednou a vy se mezi tím musíte vzít, aby vás vzal. Tak, myslím tím oba najednou jako manželé, haleluja. Ale jinak půjdete do nebe, haleluja, sláva Pánu. A ne kvůli tomu, jak vy jste dobrý, ale kvůli tomu, že Ježíš vás zachránil. Amen. Haleluja. Ale zároveň to znamená, čím blíže jsme druhému příchodu Ježíše Krista. Amen. První příchod Ježíše Krista, když přišel na tu zem jako člověk. Amen. Bůh, haleluja, Immanuel, Bůh s vámi. Přišel jsem na zem. Jeho druhý příchod bude, že Ježíš bude v oblacích a vezme si svoji církev pryč. To bude bomba. Amen. Bible říká, že to je naděje, kterou očekáváme. Haleluja. Slava Pánu, amen. A pak bude třetí příchod, a to je to, že Ježíš sestoupí znova na zem, dotkne se této země a vypořádá se s ďáblem. Amen. Haleluja. Takže my biblicky očekáváme 3 příchody, respektive 4. Vypořádá se s ďáblem, pak Bůh obnoví tu planetu, haleluja, a pak nebeský Jeruzalém a my všichni sestoupíme na tu zem a budeme si tady užívat na věky. Takže 4 příchody Ježíše Krista. Haleluja. Sláva Pánu. A to nás čeká brzo. Amen. Ale to znamená jednu věc. Ježíš sám říkal, až se ten čas bude přibližovat, přijdou problémy, přijdou tlaky. Amen. Budou zemětřesení, budou hladomory, budou války, budou zvěsti o válkách. A Ježíš říkal, ale neděste se. To musí přijít. To se musí stát. Amen. Amen. A protože máme dobrého Boha, protože ty máš dobrého Boha, tak i když se to má stát, neznamená to, že tobě to ublíží. Nebo že tě to má ublížit. Amen. Haleluja. Poslouchej dobře, když Bůh jednal se světem, a já mám to přirovnání hodně rád, protože tenkrát mi to Bůh ukázal a můžeme dneska ne, Duchu svatý, příště. Tak, když Bůh jednal ve staré smlouvě, když Bůh jednal ve staré smlouvě se světem, řekni se světem. Amen. Egypt reprezentuje svět, nevěřící. Amen. Haleluja. Dokonce sám Egypt vlastně reprezentuje ďábla, protože když si budete všímat, které ty pohromy přišly, mouchy, žáby. To jsou všechno i v hebrejštině a věříš, jsou to potom názvy, které používá ďábel, například Belzebub, pán much. Amen. A Bůh jednal s ďáblem. Bůh jednal se světem. Amen. Amen. Děli se děsné věci? Děli. Ale! Vždycky je tam ale. Od Boha je vždycky ale. Amen. Jeho děti byly co? Bezpečí. Amen. Haleluja. A to je ta naše naděje uprostřed toho, co se bude teďko dít a co už se odstartovalo. Haleluja, amen. My máme naději, bude se to dít, ale jeho děti budou bezpečí, amen. Ale stejně se to neděje automaticky. Víte proč? Když Izraelita nebyl v Gošenu, když Izraelita nebyl v Gošenu, v den, kdy byla například temnota a přešel hranici Gošenu, zažíval co? Temnotu. Proč? Protože nebyl v Gošenu. Amen. Nebyl na místě, kde měl být. Amen. Nedělal to, co mu Bůh řekl. Bůh řekl, že ochrání svůj lid. Amen.
Haleluja, slava Pánu. A já tady mluvím tu sérii Dům na skále, což je pro mě něco jako reprezentuje právě ten Gošen. Amen. Jak obstát v období tlaků, problémů a toho, že Bůh jedná s touto zemí. Poslouchejte dobře. Někteří lidé říkají, to dělá ďábel, to dělá ďábel. Ne, to, co se děje, je to ano, že ďábel ty věci způsobuje, amen, ale zároveň Bůh ty věci má pořád pod kontrolou. Amen. Bůh není ten, který by způsobil válku. Amen. Bůh není ten, který by způsobil hladomor. Amen. Bůh není ten, který by způsoboval nemoce a další věci. Amen. Není. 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 Amen. Ale co Bůh dělá? Naplňuje se jeho slovo. Bůh řekl, v posledním čase si ty věci budou dít. Proč? Protože temnota přikryje ten svět. Amen. Je tam zase jedno slovo. Ale nad vámi vzejde Hospodinova sláva. Amen. Co dobře. Můžeš vidět paralelu. Čím více je svět dál od Boha, amen, tím více ďábel dělá ve světě. Všímáte si té paralely? Mluvím o tom, že před nějakou dobou i nevěřící lidé měli ještě nějakou morálku, nějak ctili a respektovali určitá pravidla, které nastavil Bůh, amen. Například manželství. A nevím, před 50-100 lety těhotná, svobodná, pořádný problém. Amen. Velká ostuda v rodině. Dneska to je normální. Chápete to? Čím jsou dál lidé od Boha, tím víc ďábel jedná. Amen. Ale co když jednotlivec se přiblíží zpátky k Bohu? Co se stane? Bůh začne jednat. Amen. V životě jednotlivce. Haleluja. Já chci, abyste viděli ty paralely, že to není, že by se to Bohu vymklo z kontroly. Bůh ty věci viděl dopředu a upozornil nás na to. Amen. To není Boží vůle, abyste věci děli. Bůh prostě říká, odkrývá nám nějaká tajemství a říká nám, co se bude dít, aby jsme nebyli překvapeni. Amen. Takže nebuď překvapen. Nebuď překvapen, buď připraven. Amen. Nebuď překvapen, buď připraven. Haleluja. A Bůh chce, aby tvůj život byl, jak Ježíš o tom vyučoval, jako dům na skále. Amen. V bezpečí, pevně postavený. Přijdou přívaly, přijde bouře, haleluja, ale tvůj dům, tvůj život obstojí. Jedno amen. To je dost málo. Haleluja. Jsi si jistý, že tvůj dům obstojí? Amen. Haleluja. Minimálně tady v církvi by se měl říct, můj dům obstojí. Amen. Haleluja. Kde jinde? Slava Pánu. Tak se obrať na svého souseda a řekni, můj dům obstojí. Amen. Haleluja. Jak si tím můžeš být tak jistý? No to je to, co tady už 3. týden vyučuju. Amen. Protože je postaven na skále. Haleluja. A já vám jenom rychle připomenu pár veršů z Bible. Jenom rychle, hodně rychle to proběhneme. Za prvé, Bible říká, že vám je svěřeno tajemství, Marek 4:11. Vám, řekni mně, vám je svěřeno tajemství Božího království. Amen. Haleluja, komu to Ježíš zjevil? Těm, kteří přišli za Ježíšem, i když ostatní už odešli. Amen. Ti, kteří co? Usilovně hledali. Amen. Který to nebylo, tak v neděli do církve, a už mám klid pohodičku celý týden. Ne. Haleluja. Ty kluci přišli za Ježíšem, po tom, co Ježíš vyučoval, co kázal, po bohoslužbě a měli soukromou bohoslužbu. Amen. Haleluja. Já ti doporučuji, aby dneska odpoledne si udělal ještě druhou bohoslužbu mezi tebou a Duchem Svatým. Amen. Haleluja. Soukromou. A tam ti Duch Svatý bude ty věci ještě vysvětlovat. Stejně jako to Ježíš vysvětloval učedníkům. On řekl, jim je dáno, aby nerozuměli. Amen. Ale vám je svěřeno tajemství Božího království. A co bylo to tajemství Božího království? Vyšel rozsévač a rozséval semeno.
Vzpomínáte si na to? Amen? Haleluja. Jedna špatná půda, druhá špatná půda, třetí špatná půda a pak 3 kvalitní půdy. Amen? A z toho jedna ta nejlepší. Haleluja. Amen. Černozem. Haleluja. Sláva Pánu. Tak to znamená, tobě je svěřeno chápat tajemství Božího království, když budeš přijímat Boží slovo. Amen. Další vyučování bylo, kdy Ježíš mluví a dál mluví o muži, který stavěl svůj dům na skále. Matouš 7, 24 až 29. Každý, kdo slyší tato má slova a plní je, amen, bude podobný moudrému muži. Otoč se na souseda a řekni, já jsem moudrej. Amen. Já jsem chytrý. Amen. Haleluja. Slava Pánu. Takže přijímáš Boží slovo, to je bod číslo 1. Bod číslo 2, činíš Boží slovo. Amen. Haleluja. Činíš Boží slovo. Sláva Pánu. Haleluja. Potom jsem vám dal ještě jedno místo, tam se také rychle podíváme. Jakub tam mluví znova a říká, buďte činitelé slova, neoklamávejte se, že mu stačí naslouchat. Neoklamávej sám sebe. Amen. Nemyslí si, že stačí jenom poslouchat. Amen. Musíš to dělat. Haleluja, sláva Pánu. To byly 2 vyučování, které máme za sebou a poslouchej dobře. Dneska mám něco, o čem chci mluvit, a to je, když se staví dům, tak první věc je lokalita. Amen. Na čem stavíš? Kde stavíš? To je to, o čem mluvil Ježíš. My vyučujeme a stavíme svůj dům na jedné jediné... Haleluja. Dobře, trošku řečtiny. Víte, jaký je rozdíl mezi Petra a Petros? Petra je skála a Petros je kamen, kousek. Amen. Když Ježíš mluvil k Šimonovi, k Petrovi, tak použil slovo Petros, nikoli Petra. A ten Petros je ten kámen. Ale Ježíš říká, že nemáme stavět na kamenu, ale na skále. Amen. A tou skálou je Kristus. Amen. My nestavíme na Petrovi. Amen. My nestavíme na člověku. Amen. Proč? Haleluja. Lidé selhávají. Amen. Lidé selhávají. Jako církev nestavíme na člověku, amen, stavíme na Kristu. Ty tvůj dům nestavíš na lidech, na známostech, okolnostech, privilegiích, ani na problémech. Amen. Stavíš na Kristu, to je skála. Amen. To je místo, kde ty stavíš svůj dům. Amen. A jen tak mimochodem, dům se staví tak, že něco se dělá. Amen. Buď něco děláš fyzicky ty, nebo si najmeš firmu. Amen. Ale i když stejně si najmeš firmu, když se tam nastěhuješ, stejně na tom baráku pak něco děláš. Amen. Znamená, je tam lokalita, a to je Kristus, a pak je práce. Amen. Neoklamávej se. Tady jednoho dne bude mám skálu, mám nádhernou skálu a jednoho dne, miláčku, tady bude stát krásný, nádherný dům. A už mi ty říkáš 25 let, buď trpělivá, je to ovoce Ducha Svatého. tak jako, no Pánu věřím, ale ty už by si mohl začít něco dělat. Amen. Ale znamená, my v češtině máme bez práce nejsou koláče. Nevím, jestli něco podobného máte vy. Když člověk nepracuje, nic z toho nemá. Amen. Buďte činitelé slova. Mimochodem, ještě minulou neděli jsem vám, ano, to tam taky je, buďte činitelé slova, poprosím dál. Kdo však záhad dokonalý zákon svobody a drží jej, bude požehnaný ve všem, co? Amen. Když nic neděláš, tak Bůh... To je taky pravda, když nic neděláš, nic neskazíš. Ale když nic neděláš, co má Bůh žehnat? Men. Bůh žehná tvoje nic. A čím díl nic neděláš, tím toho nic máš víc. Požehnání funguje. Amen. Děláš a Bůh žehná tomu, co děláš. Amen. Haleluja. Takže
máme za sebou přijímat slovo a činit slovo. Je ale jedna věc, kterou mě Bůh upozornil, a ta právě souvisí s tím, že když se staví dům. Haleluja. A já vím, že vám tady asi neříkám žádné nějaká nová velká zjevení, ale chci to dneska spojit právě s obdobím, v kterým se nacházíme. Takže za prvý, stavíš svůj dům, aby vydržel tlaky. Amen. Haleluja. A ten dům je tvůj život. Amen. Tvůj soukromý život. Tvoje rodina. Amen. Haleluja. A víš, že ta práce jednoho dne bude testována? A teďko nemluvím jenom o tom, že bude testována tou bouří, tou vlnou. Amen. Kdy Bible říká, že když nestavíš svůj dům na skále, tvůj pád bude veliký, to je ještě tady na zemi. Ale Bible mluví o tom, že ještě tvoje práce, tvůj dům bude ještě testován. Wow. Podíváme se na to? Protože nejde jenom o tom, na čem stavíš, kde, nejde o to, jestli stavíš, ale taky jde o to, z čeho stavíš. Haleluja. Haleluja. Děkuju moc. Tak, už jsi mi to ten dal. Tak. Nikdo nemůže použít jiný základ, nebo ten, který je již položen, to je Ježíš Kristus. Amen. To je náš základ. Amen. To je, na čem stavíme. Pak se bavíme o tom, že stavíme. A dneska budeme mluvit o tom, z čeho stavíme. Jedno je velikánské nebezpečí. A to je, že někdy, co je dobře, když se zamyslíš nad tím, v jaké době žijeme, tak chceš stavět na kvalitním základě, chceš stavět a chceš, aby ten dům vydržel. Amen. To je doba tady na zemi. A zároveň chceš, aby to vydrželo i oheň a zkoušku. Amen. Aby jednoho dne ty si stál před Pánem, Pán se na tebe podíval a řekl, dobrá práce, služebníku věrný a dobrý. Amen. To všichni chceme. A Ježíš o tom mluví a vyučuje a říká, takže základ. A potom, ať už někdo na tom základě staví ze zlata, stříbra, drahého kamení, z dříví, sena nebo ze slámy, dílo každého vyjde najevo. Jednoho dne bude vidět. Amen. A tako pozor, ne na čem. To už Ježíš vyřešil. Ne na čem, ale z čeho se stavilo. Amen. A vyjmenovává zlato, stříbro, drahé kamení a vedle co? Dříví, sena a sláma. A je zajímavé, že Bible potom používá, půjdeme dál, přečteme si to. V onen den se ukáže, bude to zjeveno čím? Ohněm. Wow. Neboť oheň vyzkouší dílo každého. Když chvilku přemýšlíte, zlato a stříbro a drahé kamení, když projde ohněm, tak co? Vydrží. Ale speciálně zlato a stříbro bude ještě čistší. Wow. Protože Bible o tom mluví ve Staré smlouvě, amen. Říká, že zlato i stříbro se pálí ohněm. Proč? Aby ta špína se dala pryč, aby to bylo ještě čistší, amen. Znamená, pro toho, kdo staví ze zlata a stříbra z drahého kamení, bomba, super. Amen. Když přijde oheň, bude to ještě čistší. To je skvělý. Amen. No jo, ale když přijde oheň na dříví, seno a slámu, a kde zbude nic? Amen. Co zbude? Bordel. Špína. Amen. Tak David, přečteme si dál. Zůstane něčí dílo, které postavil, získá co? Amen. Znamená, tady na zemi ten dům má obstát proti bouřím. Amen. Ale jednoho dne půjdeme před Pána a to Bůh vyzkouší, haleluja, probíře, jak to říká, dobře, protestuje dílo každého člověka, amen, a jestliže jeho dílo vydrží, dostane odměnu. To je skvělý. Amen. A neutíkejte mi k té dřívě a slámě a k tomu, že to schoří. Já vás chci udržet u těch drahokamů a zlata. Amen. Proč? Chce Bůh, aby jsi měl odměny? Amen. Ty se máš zaměřovat na to, aby tvoje dílo
vydrželo a Bůh říká, když vydrží, dostaneš odměnu. Amen. Haleluja. Jdeme dál. Schoří-li, jestliže to dílo těch lidí schoří, utrpí škodu. Tečka. Ne. Sám sice bude zachráněn, ale jako skrze oheň. Poslouchej dobře. Bude zachráněn. Kdo staví na Kristu už, tak bude zachráněn. Amen. Nebe máš jisté. Amen. I kdyby tvoje dílo mělo schořet, nebe máš jisté. A za chvíličku vám ukážu vlastně, co jsou ty 3 věci, které schoří. Amen. Ale poslouchejte dobře, protože jsou křesťané, kteří opravdu půjdou do nebe a jejich práce schoří. Ale budou zachráněni. Amen. Amen. Nikdo nemá odvahu ani myšlenku, pokud trošičku zná Boží srdce, aby někoho, kdo přijal Ježíše, poslal do pekla. Amen. Protože žádný Bůh nikoho do pekla neposílá. Amen. Lidé si vybírají mezi nebem a peklem. Bůh od pekla zachraňuje. Amen. Takže i kdyby to dílo mělo schořit, bude zachráněný. Tak. Amen. To nejtěžší máme za sebou. Upřímně řečeno. Amen. To nejtěžší máme za sebou. I kdyby to dílo mělo schořit, celý život na této zemi něco dělal, pak se postaví před Pána a vítej doma, dítě. Amen. A něco vám řeknu, furt je to lepší, než ty, co půjdou dolů. Amen. Haleluja. Ale není to to nejlepší, co Bůh má pro nás. Amen. Je to dobré, ale ne to nejlepší. To nejlepší je, vítej doma, Víťo, super, hele, pojď, tak pro tebe mám pořádnou nálož odměny. Amen. To je to, co vyhlížím já. Amen. Haleluja. A teď se, sláva Bohu, bojíte se nebo se nebojíte? To je dobře. Jednou věcí, kterou mi Bůh ukázal, je, že zlato, stříbro, drahé kamení, za prvé jsou to všechno věci, které mají hodnotu. Amen. Mají hodnotu. Jsou vzácné, jsou drahé. Amen. Haleluja, slavu. A pak další věc je, že to jsou věci, které mají určitou kvalitu. Věci, které zůstávají, jsou pevné. Amen. Haleluja. A pak dřevo, sláma a tak to vám vyroste za pár let. Je to tak? To vyroste za pár let. Je toho všude okolo dost. Nemá to pořádně žádnou hodnotu, když to peníz dražilo. Ale furt, jako 10 kilo nebo 10 tun uhlí a 10 tun zlata. Amen? Furt to má jinou hodnotu. A jinou kvalitu. Dobře. Bůh mě promluvil a řekl mi jednu důležitou věc, že Ježíš ve svém vyučování několikrát varoval před nějakými věcmi. A jedno z věcí, před které Ježíš varoval, jsou pokrytectví farizeů a dodržování tradic, které nejsou Boží slovo. Dobře. Jsou lidé a církve a denominace, já nebudu jmenovat, kde dodržují tradice, amen, které vůbec Bůh nevymyslel a nenaplánoval. Amen. A oni celý život tomu odevzdají. Amen. Upřímně a dokonce tvrdě, amen, na těch věcech pracují, aby dodržovali to, co si myslí, že je Boží vůle, přitom neznají Bibli, Boží slovo, to znamená následují jenom nějakou tradici. A to je ten typ lidí, který bude stát před Pánem a Pán řekne, vítej doma, dítě, radši se neohlížej, pojď, jdeme. Amen. Celý život na něčem pracovali a byly to jenom tradice. Amen. Ono to třeba vypadá zbožně. Amen. Vypadá to opravdu tak jako duchovně, ale nemá to nic společného s Božím slovem. Haleluja. A nebo kopírují, napodobují to, co už dávno Ježíš naplnil. Potřebujete pochopit, že hromadu věcí ve staré smlouvě Kristus naplnil a my už je dále nemáme dělat. Amen.
Jestli si někdo myslí, že ty jako křesťan máš dělat všechno, co je v této knize, jsi na omylu. Nemáš dělat všechno, co je v této knize. Nemáš. Jestli máš ten pocit, tak si sežeň bíčka a jeď do Jeruzaléma, podpoř, aby postavili chrám a koukej tam každý rok jezdit a obětovat. Amen. Je to přikázání, které Bůh dal, ale Izraeli. Amen. Znamená, ne všechno, co v této knize je to, co ty máš žít a ty máš dělat. Amen. Další věc. Pánové, obřízka. Díky Bohu. Amen. Haleluja. A to je jedna z věcí. To vždycky se dělám srandu z mužů. Ale ženy v pravidelném období 7 dní mimo tábor. To by byl návrat. To by byl návrat do domu. Amen. Chápete to? A nemyslím tím lázně. Amen. Mimo tábor znamenalo tam, kde je nedostatek. Ale já chci, abyste viděli, poslouchejte dobře, ale je čím dál tím víc a víc křesťanů, tak dávejte pozor, kteří mají tak nějak pocit, že to novozákonní křesťanství je málo. A tak si vytahávají věci ze staré smlouvy a snaží se je používat a říkat lidem pod novou smlouvu, aby to dělali, aby podle toho žili. Vždycky zjistíte, že najednou na ty lidi je hozený nějaký zákon. Amen. Proč? Protože to, co je nařízeno, je zákon. Amen. A ten zákon je vždycky odsoudí. Amen. Řekni, já žiju pod novou smlouvou. Amen. Stavím na Kristu. A stavím z zlata, stříbra a drahého kamení. Z trvalých, stabilních věcech. Amen. To nejstabilnější, co na této zemi můžete najít, je Boží slovo. Amen. Ty stav svůj život a stav ty věci z Božího slova. Amen. Poslouchej dobře. To, že někdo něco dělá, nebo v církvi ti nějaké řeknou, my už to tady, ale bratři, děláme 120 let. A kde se o tom mluví v Bibli? Ty mi nerozumíš, my už to děláme 120 let. A kde se o tom mluví v Bibli? Už to děláme 120 let, to nemůže být špatně. Ale může. Amen. Ale poslouchejte dobře, my nevíme přesně jak dlouho, ale když Ježíš vešel do chrámu, tak evidentně už tam byl zvyk, že tam prodávali holubice, že už tam vyměňovali peníze. Už to byl zvyk. Amen. Protože správně to mělo být tak, že do chrámu už měli přijít s těma oběťma a měli si, když je neměli sebou, nepřivedli, tak před chrámem mimo si měli koupit ty zvířata, které by měli obětovat. Ale ono je to daleko. A hlavně v chrámu to je vždycky dražší, protože to je speciální. Amen. A Ježíš přišel a tuto tradici zrušil. Amen. Někdy se Bůh posílá kazatele. Bůh posílá někdy kazatele, aby prostě vymet věci. Amen. A poslouchej dobře, někdy já vím, že občas si připadám, že jsem podobně jako Ježíš v chrámu, že nějaké věci říkám, ale lidi na mě, ale u nás v církvi a já jsem byl vychovávaný a nám říkali, mně to je jedno, buď to je Bible, nebo není. Amen. Ale z čeho chceš stavět svůj život? Amen. Z tradice, ze zvyků. Například jeden z těch zvyků je, a vím, že nejsme jediná církev, která to boří, že vám říkáme, vyslužte si sami doma večeři Páně. Amen. Nepotřebujete pastora, nepotřebujete kněze. Amen. Protože kdybychom to vzali až do slova, tak máme problém. Protože tvůj velekněz je v nebi, jeho jméno je Ježíš. Amen. A kde chci vzít, jak chceš jít do nebe, aby on ti posloužil večeří Páně? Ježíš řekl, amen. Ale já těm lidem, který byl okolo něj, toto vyčiňte na mou památku. Amen. Haleluja. A ty jsi jeden z nich. Znamená, ty sám
můžeš a přijmej večeři Páně, i když někdo se to dozví a řekne, to ne, to se dělá jenom v církvi. Amen? A to musí sloužit pastor. Jinde řeknou, ne, to může být jedině kněz a musíš předtím jít ještě ke zpovědi. Chápete to? Lidé přidávají tradice a pojďme se podívat, jak daleko až můžou zajít, jak to Ježíš definoval. Ještě zpátky. No. Tak, Marek 7, verš 9. Potom Ježíš pokračoval. Zavrhujete Boží přikázání. On k něm mluvil a říkal, jeden překlad říká, porušujete Boží slovo, abyste zachovávali své tradice. Wow. Víte, že jedno z hloupých tradic je to, že evangelium kážou jenom pastoři a 5násobná služba. To je hodně blbá tradice. Amen. Amen. Každý má kázat evangelium. Amen. Hodně blbá tradice je, pouze pastoři vkládají ruce na nemocné. Jak já mám být tam, kde jsi ty v práci? Amen. Rozumíte tomu? Jsou určité věci, tradice, které se dostaly a amen. Bůh stvořil 5násobnou službu, které něčím vybavil. Amen. Například evangelisty. Znamení, divy a zázraky. Ale to vidíte, že to je pro tu masovou službu. Amen. Ale lidé, tak dávajte pozor, místo toho, aby lidé dodržovali přikázání, myslíte si, že jsou nějaká novozákonní přikázání? Jsou? Jedno přikázání je miluj bližního svého. Další přikázání je odpouštějte. Amen. Další přikázání je jděte a kažte. Další je vkládejte ruce na nemocné. Lidé si myslí, že pod novou smlouvou nemáme přikázání. Máme. Amen. Bůh něco řekl, že máme dělat. Je tam přikazovací způsob. Ale tak dávajte pozor. A lidé místo toho, aby dodržovali přikázání, tak zavedli tradice. Amen. Proč? Všimněte si. Ty tradice všechny jsou směrovány, že lidi nic, dělá to hrstka jiných lidí. Všimněte si na to. Haleluja. A když to dělá ta hrstka jiných lidí, tak možná ti ostatní mají pocit, že já to nemusím dělat, je to jejich odpovědnost, ale ty, který zároveň, co funguje, že najednou ta hrstka nahoře si připadají výjimeční. A obojí je špatně. Proto je to špatně. Amen. Ti, kteří jsou těmi, kteří najednou dělají v té hierarchii, jsou tam nahoře a oni byli tam dosazení tradicí. Například ruce vkládá pouze pastor. Jo, nebo evangelium, tak já se budu... Dobře, pane, mluvíš ke mně, že mám mluvit se svým sousedem, já se za ně budu modlit, aby jsem poslal nějaký evangelistu. Prdlajs, ty to máš jít. Amen. Nezaváděj nějaký tradice. Amen. Haleluja. Protože to je to nebezpečí, se přesně děje to, co se dělo v době Ježíše. Amen. Oni porušovali přikázání, aby zachovávali tradice. V tom konkrétním místě to řečeno, Bible říká cti otce svého a matku svou. Amen. To znamená, když mají problémy, máš se ty o ně postarat. Amen. Ježíš mluvil v kontextu a říká, ale vy říkáte. Přečtěte si toto místo v Bibli. Ježíš s nima mluví a říká, vy porušujete přikázání. Přikázání je cti otce svého i matku svou. Amen. A on říká, ale vy porušujete přikázání, když vy říkáte, že to, co by měl ten muž pomoct svým rodičům, přinesete jako kurban, jako dar do církve, tak už nemusí pomáhat svým rodičům. To byla praxe v té době a Ježíš to atakoval. Amen. Haleluja. Co měl ten muž dělat? Chcete vědět, co měl ten muž dělat? Obojí. Měl pomoct rodičům a podporovat církev. Amen. To by byla správná reakce, jenomže to by ten kazatel už by nebyl tak oblíbený, protože by moc na lidi tlačil. Takhle řekne, hele, v pohodě, dej to nám a zbytek už je v pohodě. Chápete to? Proč jsou tradice tak nebezpečné? Ježíš varuje a říká, bacha na tradice.
Haleluja. Další věc. Některé věci možná vypadají pokorně. Amen. A díky Bohu tady, a za chvíličku se k tomu dostanu, a například jedna z pokorných věcí, na které jsem dlouhou dobu narážel, je to, že prostě jenom jednou v Biblii je jedna věta. Během modlitby. Ježíš odezdává svůj život a říká, Pane, odej mi ode mě svůj kalich, je-li to tvá vůle. A pak říká, ale jestli ne, ať se mi stane tvá vůle. Amen. Ježíš odezdává svůj život. A oni tohoto vzali a aplikovali to do všech oblastí. Například, Pane, uzdrav mě, je-li to tvá vůle. Na jiném místě malomocný říká, Pane, chceš-li, znamená, je-li to tvá vůle, chceš-li, vím, že mě můžeš uzdravit. Co řekl Ježíš? Uvidíme. Ne, co řekl Ježíš? Chci. Amen. A přesto jsou denominace a lidé, kteří se dá modlí, Pane, uzdrav mě, je-li to tvá vůle, jestli chceš. Zavedli tradici, místo, aby se drželi Božího slova. Chápete? Mluvím o tom, z čeho stavíš svůj život. Amen. Jestli na tradicích, na to, co jsi zvyklý, co jsi slyšel, v čem jsi vyrůstal, a nebo to všecko shodíš a budeš se držet jenom toho, co jsi si 100% jistý, že Boží slovo říká právě tobě pod novou smlouvou ve tvé generaci. Amen. Haleluja. Já tady furt mluvím o tom, že stavíme náš dům. Pro někoho, kdo se rozhodl, že bude stavět to, o čem mluví Bůh, je oheň dobrá zpráva. Protože já si dávám velký pozor na to, abych to, co stavím, nebo to, z čeho stavím, bylo na základě Božího slova pod novou smlouvou. Amen. Tím pádem já mám jistotu, že je to zlato, stříbro, drahé kamení, ty nejlepší perly, ty nejčistší věci, a až přijde oheň, tak ta krusta, jasně, že nějaké věci odpadnou. Amen. Nikdo na zemi nemá perfektní vyučování. Já nemám perfektní vyučování. 100%. Amen. Jenom Ježíš měl 100% perfektní vyučování. Amen. Já nejsem naivní, já nejsem hloupej. Amen. Já mám věci, které nerozumím, mám věci, které mám otevřené. Amen. Haleluja. Takže přijde oheň, to, co se nepovedlo, tomu, čemu jsem neporozuměl, to, co jsem úplně nepochytil, schoří, ale zůstane čisté zlato. Amen. A to je přesně, co chci, aby si měl ve svém životě i ty. Amen. Haleluja. Jasně, že to projde ohněm. Jasně, že tam bude krusta. Amen. Všichni tam budeme mít krustu. Amen. Všichni tam budeme mít nějakou špínu. A Bůh také to dá stranou, říká, tak s tímhle se dá něco dělat. Amen. Haleluja. To je přesně to, o co jde. Z čeho stavíme? Znamená, když stavíš svůj dům, tak super, že stavíš na skále. Super, že stavíš, ale z čeho? Amen. Haleluja. To samé je a můžeš to použít, že některé ty ohně přijdou už i tady na zemi. Amen. Poslouchejte dobře. Když někdo postavil, dejme tomu před 400 lety na, 3 kilometry od sebe, někdo postavil chýši ze dřeva a z hlíny a někdo jiný postavil kamenný hrad. Co si myslíte, že dneska ještě furt stojí? Proč? Protože jde o to, z jakého je to materiálu. Amen. Haleluja. Poslouchejte dobře, jsou určité věci, a dejme tomu mluvím i církve a služby, které tady byly, zasvítily, zazářily, amen, a dneska už o nich nikdo neví. A pak tady máte jiné kazatele, jiné služby a my pořád od nich čerpáme. Není to zajímavé? Amen. Haleluja. Jeden z těch lidí je třeba i bratr Hagen, už je takovejch let pryč a jeho vyučování pořád jde dál. Proč? Protože to bylo čisté Boží slovo. Amen. Ale Smith Wigglesworth, haleluja, John Wesley, John G. Lake, haleluja, rozumíte tomu? Lidi, kteří prostě stavěli ty věci a taky dneska už víme, některé ty kázání už máme větší zjevení, takže i dneska můžu říct, tohle vím, že bylo skvělý Boží slovo a tohle už dneska víme, jsme dál v poznání. Rozumíte tomu? To je ta krusta. Proto říkám, každý má krustu. Amen. Apoštol Petr měl krustu? Měl. A víte co? Jeho krusta vyšla najevo ještě na zemi. Když Pavel přišel a říkal, jsi pokrytec, co kdybych já, nějaký kazatel, šel za někým a na veřejnosti, kdo to zvládne? Ty to zvládneš.
ty pokrytče, ty se jinak chováš doma a jinak v církvi. Viděl jsem tě, šel jsem k vám, zvonil jsem, vy jste neslyšeli a hádali jste na sebe a ty jsi řekl své manželce, že je odporná a hnusná. Jsi pokrytec. Něco podobného udělal Pavel Petrovi. Amen. Před celou církví a řekl, ty pokrytče, než sem přišli Židi, tak si se přátelil a navštěvoval si pohany. Ale teďko se od nich straníš? Petr prožil kus svého ohně už na zemi. Haleluja. Pastor, kážeš dobře. Amen. Proto ti říkám, žij tak, aby to bylo čisté slovo už na zemi. Amen. Protože oheň se může objevit. Oheň se může objevit. Amen. A ty to nechceš. Amen. Haleluja. Ale když přijde, víš, co máš udělat? Pane, díky, že jsi dal do pořádku už tady na zemi. Amen. Pane, díky, že ten oheň padl už tady, protože tady mám ještě čas to dát do pořádku. Amen. Haleluja. Takže z čeho stavíš? Haleluja. Sláva Pánu. Haleluja. Jeden z těch postů třeba právě falešná pokora. Já říkám schválně falešná pokora, protože taky jsou církve a denominace nebo i konkrétně lidé, kteří prostě řeknou, ne, tohle já si nezasloužím. V pátek jsme měli tady modlitební a vlastička vytáhla, cože? Minulý pátek. A vlastička vytáhla Jabéze. Zas to ty, že jo? Tak to bylo v úterý. Já už žiju ve věčnosti. Tak. Vlastička vytáhla Jabéze. Jméno Jabez v češtině znamená trápení. Jeho maminka ho pomenovala Jabez, což znamená trápení, protože měla problémy během těhotenství a porodila ho ve velkých bolestech, proto ho nazvala trápení. A Bible říká, že Jabez se modlil a říkal, Pane, kdybys tak mě požehnal, aby mě bylo líp, to je lék na pokorný lidi. Amen. On se tam modlí a říká, ne moji rodinu, ne moje sousedy. Jabez se modlí, říká, Pane, kdybys tak mě požehnal, mě ulevil, aby mě bylo líp, abych já se měl lépe, abych já prosperoval. Amen. A víte, co říká Bible? Bůh mu to všechno dal. Haleluja. Existuje právě Bible říká, že nemáš oklamávat sám sebe. Amen. Haleluja. Dívej se do Božího slova, co Bible pod novou smlouvou říká, co je tvoje, co ti náleží. Amen. Právě proto vem do ruky svoji Bibli. A řekni, toto je moje Bible. Začínáme kázání. A já jsem to, co Bible říká, že jsem. A já mám to, co Bible říká, že mám. A já mohu to, co Bible říká, že mohu. Dnes přijmu Boží slovo. A to změní mě. A skrze mě i celou mou rodinu a celé mé okolí. Určitě vím. Dneska nebude stejný. Ne. Amen. Proto to tady děláme, proto to říkáme. Poslouchejte dobře. My oba dva svědkou se modlíme a toužíme potom, aby vy jste obstáli tady na zemi a v nebi, tam půjdeme všichni najednou, ale já vám dám přednost, protože já si své odměny vychutnám. Haleluja. Také se budu koukat, jak Pán tak vezme Vlastičko, řekne, Vlasti, pojď sem, holka jedna, to bylo skvělá práce. A já, yes! A Pán řekne, Víťo, brzdi, teď to není o tobě. Amen. Ale já vím, že kousek z toho tam dobrá práce potom padne a řekne, Víťo, dobrá práce za Vlastičku. A já, Duchu Svatý, to jsi byl jenom ty. Amen, je to práce Ducha Svatého, ale Pán si používá lidi. A jedním z nich seš ty. Amen. A ty chceš v nebi slyšet, že Bůh se takhle otočí, Bůh se k tobě otočí a řekne, Juri, táme ta sekce je v nebi, poděkuji tobě. Ty jsi jim svědčil. Jinak by skončili v pekle. Děkuju ti. Není větší podsta. Amen. My Kristu děkujeme za to, co on pro nás udělal. Ale poslouchej dobře, jednou mi Bůh právě ukázal, že v nebi nám také Bůh ukáže lidi a řekne, podívej se, tyhle ty všichni jsou tady. Protože jsi jim kázal, děkuju ti, že jsi šel a že jsi jim řekl mě.
To je odměna. To, co si o tobě ostatní lidé řeknou, kteří ti odmítli, v nebi vůbec nebudeš přemýšlet. Amen. A pozemský život je jako hýděk. Amen. Proti věčnosti. Haleluja. Sláva Pánu. Haleluja. Máme dobrého Boha. Znamená, poslouchej dobře, jestliže něco čteš v Božím slově, nebo slyšíš tady, že něco kážeme, nebo nějakého dobrého učitele, ono to konfrontuje, na co jsi zvyklý, v čem jsi byl vychovávaný, nebo v těch představách, nevěř ani tomu, co máš v hlavě, ani tomu, co jsi slyšel, podívej se do Bible. A pokud to tam najdeš, okamžitě to změň. Amen. Neodkládej, vyhoď ten hnusný materiál, amen. Když jsem si představoval, jak ten dům, a neměl jsem ani chuť, ani často hledat na internetu, ale představoval jsem si, že klidně ty naše domy by mohly vypadat skála, nějaká hlína, nějaká sláma, nějaký drahokamy, nějaký zlato, kus dřeva. Máte pocit, že někdo může mít taky takovejhle dům? Amen. Já mám, ale jednu věc vím. Ta sláma a to dřevo, co jsem tady na zemi, a zatím jsem změnil svoji teologii, změnil jsem to, čemu věřím, aby to bylo v souladu s Božím slovem, já už to spálil tady na zemi. Amen. Jak apoštol Pavel říká, považuji to za odpad, považuji to za hnůj. Amen. Amen. Pavel to spálil už tady na zemi. Zahodil to, opustil to. Proč? Aby se hnal k tomu, co má pro něj Kristus. Haleluja. Sláva Pánu. Není čas ztrácet život nějakýma zvykama. Amen. Haleluja. Já vás chci vyzvat, abyste v tomto roce přemýšleli, že odstartujete svoje vlastní domácí skupinky. Haleluja. Seženete sami lidi, odstartujete vlastní skupinky, budete jim vykázat Boží slovo. A v neděli budete jenom vydávat svědectví. Proč ne? Takhle fungovala prvotní církev. Scházeli se v Šalmounově sloupoví a poslouchejte dobře, každý den se scházeli po domech, lámali chléb, četli Boží slovo a modlili se. Haleluja. Buď smělý, dívej se na to z pohledu věčnosti, amen. Haleluja, sláva Pánu. Haleluja. Řekni zlato, stříbro, drahé kamení, amen. Trvalé věci, které mají hodnotu, amen. Krev Ježíše Krista, ta má věčnou hodnotu, amen. Jeho kříž má věčnou hodnotu, z toho stav, amen. Haleluja. Ne, my jsme ta církev, jaká jste denominace, my jsme křesťaní. No já chci dát do nějaký škatulky. Není! Amen, není škatulka. Haleluja. Mě baví to, že Bůh má v plánu v tomto, poslouchejte dobře, Bůh má v plánu v tomto roce bořit hradby církví. Amen, haleluja. Úplně vyrazit stěny. Haleluja. Duch Svatý začíná pohybovat v církvích, kde byste to nejméně čekali. Haleluja. Ty nejsvázanější církve se tam objevují lidé, kteří se otevřeli Duchu Svatému. A Bůh si najde cesty a způsoby. Amen. Chceš být uprostřed toho, co Bůh má v plánu dělat v tomto roce? Amen, já jo. Já chci být u toho, co Bůh bude letos dělat, co Duch, jak Duch Svatý letos bude vanout, co bude dělat, amen. A někdo říká, nemusí to být něco velikého, okatého, veliké zástupy. Může to být to, že najednou Bůh otevře dveře tobě, aby ty si začal skupinku a v tomto roce budeš mít 3 až 5 lidí do konce roku, které ty si přivedl k Pánu, které si vyučoval Boží slovo. A víš co, jednoho nebude stát před Bohem a Ježíš řekne, těch 5 v roce 2024 si ty převedl do nebe. Není větší odměna, není větší podsta. Amen. Haleluja. Sláva. Haleluja. A mimochodem, tvoje zaměření na tvoji věčnost a tvoje zaměření na věčnost druhých lidí je další ta nejstabilnější věc. Amen. To je, jak Ježíš šel
a vypráví, říkal, našel jednu perlu, cennější než všechny ostatní. Prodal všechno, co měl, aby ji získal. On měl perly, on měl majetek. Prodal všechno, co měl. Všechno položil. Tak možná ty budeš muset odložit svoji pýchu, svoje ego, svoji pověst, svoje předsudky. Amen. Haleluja. Poslouchej dobře, já ti říkám, já věřím tomu, že Duch Svatý v tomto roce má v plánu některé z vás zavést k lidem, s kterýma byste vy se nikdy setkat nechtěli, mluvit by vám to bylo extrémně nepříjemné. Celý váš člověk by se u toho hroutil a Bůh chce, aby vy jste těm lidem posloužili. A nemusí to být nějaký bezdomovec nebo feťák, amen. Může to být někdo, kdo vám nejvíc ublížil. A vy máte posloužit a vy je máte přivést do Božího království. Nezavřete si dveře. Amen. Haleluja. Nebo naopak vás zavede za někým, koho se vážně bojíte. A vy se budete muset postavit na základě Božího slova a směle mu říct evangelium. A právě proto já chci pozbudit ještě k jedné věci, než tam slovo Ivece. Jestliže vnímáte, že Duch Svatý skrze vás něco má během bohoslužeb, během chvála, uctívání, amen. Když se dole modlíte, nebo když se doma modlíte, nebo když v úterý a v pátek máme tady skupinky, dejte to. Amen. Protože co jinak děláte? Váš pocit je ta sláma, tak rychle hoří. Amen. Já nevím. To je jedno. Důvěřuj Pánu. Důvěřuj Duchu Svatému. Amen. Máš co dát. Ale já jsem v Pánu jenom chvilku. Nejde o tebe, jde o to, co říká Duch Svatý. Amen. Rozumíte tomu? Já věřím, že Bůh má v tomto roce v plánu bořit věci. Haleluja! A to je dobrá zpráva, amen. Bořit představy, bořit zdi, bořit nějaké omezení, bořit věci, o kterých si myslíme, že mají probíhat nějak. Ale včas jsme tady měli modlitevní, uctívací shromáždění a já jsem to i tak vnímal, že je to pro nás něco nového, že to není kus, kdy budeme chválit, přestaneme chválit, budeme se modlit, konec. Pak zase budeme chválit. Ne, já jsem vnímal, že Duch Svatý prostě chce, ať se naučíme plynout. Amen, haleluja. Chválíme, uctíváme, někdo se během toho modlí, chválíme, uctíváme, někdo se modlí za druhý lidi, vkládá ruce, rozumíte tomu? Aby jsme plynuli v tom, co Duch Svatý chce dělat. Haleluja. Aby jsme nejeli podle naplánované struktury shromáždění. Amen. Poslouchejte dobře, Ježíš několikrát v Bibli někam šel a Bible znova říká, že ho někdo vyrušil, amen. Tam umírala ta holka toho muže, on chtěl jít k ní a nejedno žena s krvotokem Ježíše vyrušila, amen. Díky Bohu za takovýhle vyrušení. Amen. Díky tomu máme příběh ženy s krvotokem. Amen. A ten muž tam stále říkal, pane, a najednou přišel a řekl, tvoje dcera umřela. A ten muž, ty jo, je to v háji. A můžeš za to ty, už si byla dost dlouho nebo nemocná, ty už jsi stará, ty už můžeš umřít, ale mojí dceři je 12 let, jak chce, by byla uzdravená. Amen. To mohl ten muž udělat, ne? A Ježíš co udělal? A otočil se na toho muže a řekl, jenom věř. Neboj se, jen věř. Děkuju. Amen. Ježíš posloužil té ženě, Ježíš posloužil tomu muži, Ježíš posloužil té holčičce, amen. Když Bůh vyrušuje, když Bůh jedná, je skvělý to přivítat. Haleluja. Lidi, čeká nás něco skvělého v tomto roce. Haleluja. Budou venku tlaky, budou venku bouře, ale já ti říkám, když vejdeš tady do Božího domu, my jsme církev, tohle Boží dům, OK? Haleluja, ti říkám, haleluja, seš na jednom místě, které úplně, haleluja, saturuje Bůh a jeho dobrota a ty si to můžeš užívat naplno. Amen. A Bůh to má pro lidi okolo tebe. Haleluja. Sláva. Haleluja. Takže na čem stavíš? Něco děláš. Stavíš. Amen. Máš lokalitu, máš základ. Pracuješ a z čeho pracuješ.
A tyhle ty 3 věci tě provedou životem na zemi a dovedou tě do nebe, kde dostaneš odměnu. Amen. Haleluja. Sláva Pánu. Řekni, Bůh je dobrý. A je dobrý ke mně.